obešel celé náměstí Míru, tak víte, že v té spodní části náměstí můžete najít stánek, který je ověnčený oceněními, jeden pohár vedle druhého, zlatá se tam třpytí do všech stran a to všechno patří spolku Handball Club, který samozřejmě prezentuje co jiného než házenou. A pojďte se seznámit s těmi, které tam dneska v tom stánku můžete najít. Holky, pojďte prosím za mnou, tohle jsou mladší žačky, házenkářky, dejte jim potlesk. Protože to jsou mimo jiné ty, které právě mají na svědomí ty úspěchy, kterým patří ty poháry a které se vám tady dneska představí. Holky, dobrý den ještě jednou, ahoj. Dobrý den. Řekněte mi prosím, do jaké kategorie spadáte, co je vaší hlavní náplní, kde trénujete, všechno o sobě prozraďte, hlavně se nezapomeňte pochlubit svými úspěchy. No tak my jsme mladší žečky A teď na konci sezóny jsme vyhráli mistry a trénujeme na hale Datart. Výborně, pojďte říct ještě například, mě by zajímalo, když jsme se o tom bavili, vy jste počítali třeba, kolik gólů jste jen od letošního roku dali? Tak proti soupeřům jsme dali 274 gólů a nazbírali jsme jich jenom 207, takže velká pochvala pro brankářky. No co pro brankářku? Ta sice vychytá, ale někdo musí ty góly taky dávat, že jo? Je to tak? Ano. No tak, my jsme hráli za tuto sezónu 12 zápasů, z toho máme 11 výher a jednu prohru, která se nám trošku nepodařila. Ale teďka před asi 2 týdny jsme hráli o první místo v tabulce proti Olomouci. A byl to hrozně napínavý zápas a nakonec jsme to společně jako tým urvali a máme to první místo a jsme mistryně. Počkej, ale to je neskutečná bilance. 12 zápasů, 11 výher, umíte vy vůbec prohrávat? No, teďkom asi úplně ne, no. Nádhera, takže prosím vás, to jsou mistryně, kdybyste to náhodou nevěděli, tak víte, s kým se fotit. Jako mám trochu tucha, že v hokeji to letos nedopadne, tak se můžete vyfotit aspoň tady s mistryněmi, s házenkářkama, jo? Holky, ještě jednou připomeňte, kde najdeme vaše dnešní stanoviště a co tam všechno můžeme vyzkoušet? No tak naše stanoviště je kousek za stanoviště KFC. Můžeme tam najít slalom s balónem, skákání přes švihadlo, anebo vyzkoušet si můžou střelbu na bránu. A to mě zajímá, je některá z vás brankářka? No, jako ne, že bych to netipla. Už se dneska někomu podařilo ti dát, prosím tě, branku? No jasně, pár se jich podaří, ale většinou chytnu něco. Jestli někdo byl z tvých jako soupeřek, tak chápu, ale někdo z kolem jdoucích dal ti už dneska? Jo, pár šikovných tam je. Jo? Tak schválně, když tak by to byla velká výzva, kdybyste ji zkusili tady mistryně překonat, jo? Já se ještě samozřejmě zeptám tebe, počkejte, jsem se ještě na nic nezeptala. Kde vás najdem, kde trénujete? Už trochu zaznělo, ale ještě třeba nějaké sociální sítě, fotky, záznamy. Kde vás najdem, holky, mistryně? No tak my míváme většinou tréninky na hale Datart, to míváme v pondělí a ve středu a v pátek míváme na škole TGM v tělocvičně. A sociální sítě musíme propálit ještě. No tak. No tak my každý zápas streamujeme online na facebookové skupině a normálně máme i mladší žákyně na Instagramu. A to je asi všechno, Instagram, Facebook a ještě máme jakože handball klub Zlín na Instagramu taky. Perfektní. Tak děkuju moc krát, ještě jednou je něco, co nezaznělo, co byste ještě chtěli říct? No, že jsme v půlce sezóny vyhráli první místo na turnaji ve Veselí. A měli jsme tam velmi dominantní soupeře, které jsme na začátku sezóny nedokázali porazit a ty jsme ve Veselí porazili. Nádhera. A ještě tady máme druhou brankářku. Holky, obrovský respekt. U nás se vždycky říká, že kdo se postaví do brány, nemůže být normální člověk, jo? V jakémkoliv sportu. Protože vykrývat ty rány
jako neskutečné. No a pak samozřejmě, ať teda nechválím jenom brankářky, tak i vy všichni máte na tom lví podíl, protože vy ty rány dáváte, že? Já bych předtím uhýbala jako obrovský respekt, klobouk dolů a ještě jednou velký potlesk pro zlínské brankářky, mladší žákyně A Handball Klub Zlín. Ano, tak to vypadá. Já si myslím, že Monkey Business budou mít co dělat, aby měli takový kotel jako vy tady teďka. Takže holky, ještě jednou díky moc a pojďme na ně zkusit střílet, jo? Děkujeme. Do stánku zlínských házenkářek.